Tady perek lidi. Podívejte se na tu skvělou knihu. Hele, jako já jsem to nedělal, jo. Já jsem to nedělal. Dávejte si na to bacha. Kolikrát mám říkat ticho? Natáčím tady video. Tak jo, vidíte, skvělá knížka. To je 500 kilogramů. Zajímavá bomba, co? Moc zajímavá, no podívejte se. Takový kraviny. Tady nějaká ryba, která má podobu samopalu. Nevím, je to fakt vážně velká kravina. Je to fakt hrozný. Já jsem to nekreslil už to. Nakreslil jsem tam pár obrázků, asi 3, ale aspoň ne takový kraviny. Jinak to ostatní tam kreslili kluci. A umístění jsme měli 4. místo, super. Nekecam, jsme tam dělali plný kraviny prostě.